Halo, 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 co se dneska stalo? Prase kozu potrká a potrkalo. Ej, je to tady lidi, čau dnes, máme tady nový Avnetíček z Pet Simulátoru, máme tady nový glitchovaný pet, hacker pet, glitch arena, dvě nový vajíčka, hacker portal arena, huge glitch cat. Já jsem kočičík, maminky, já miluju kočky, takže kdo máte kočky, tak to dávejte kočičí mamice. Já vím, že jste dostali možná táta, ale ne, já jsem kočičí maminka, já jsem kočičí maminka. A secret door, future lidi, pet je to, koči, je to kočičí táta prostě. Oh my god, nočko, čus, vypínám chat, ať nic nevidím, jinak zdravím. Better egg opening, tech world uplift, wow, winter event skončil, ani jeden, kočka mi nepadla, prostě nic. Nic, nic. Tak uvidíme, jestli budeme mít teďka větší štěstí. Oh my god. Eins, zwei, oh! Ty máš dvě? Yes, jmenujou se Macourek dvě. Macourek. Protože Micka a Mourek, ty jsou úplně jinačí. Micka a Mourek jsou pumping a tam ten je normální. Tak jo. Ahoj, neznám tě. Ilona Pavlivková. V mužu peta. Můžeš. Dobře, když jsi to ty, tak v muži. Jak se jmenovala? Jak se jmenovala? Už chci se ale jít podívat na nový pety. Ilona? Ilona nebo co to bylo? Něco od I? Ilona Pavlínková. Dobře, Ilonko Pavlínková, pojď. Můžeš peta, dáme jí stragla. Který ho dáme? Jo, to třeba. Proč mi dává tyhle pety? Nedávaj mi to. Dobře, na jednoho santu. Ne, ještě dáme jí dva, ať je happy úplně. Tak dobrý, jdeme. Happy. A už nikomu nic nedáváme, už chci se podívat, co tady prostě novýho. Můžu králíka. Králík, králík dělá měl. Králíka chci. Lidi, králík dělá jedině měl. Králík. Tak a jdeme, jdeme. Už nebudu nic číst a už jsem hrozně... Co to je za dělo tady? Nikdy nebylo takovýhle dělo. Já jsem teda nepochopila, jak jsi dostal, ale dobře dostal. Do voidu a nový peníze. Do void. Počkejte. Okej. Chci jít do tech shopu, rychle. Chci vidět, co tam je. Jo, jinak lidi, myslím, že no... Jugend, můžeme otevřít hackerský portál. Glitchovaná arena je otevřená pěkně. A myslím, že nový kódeček. A proč mi nejde vůbec hudba? Ano, už jde. Výborně. Tak, a chtěl jsem dát ale kód. Byli jsem natěžený, těžili jsme, čekali jsme snad milion let. Prostě kde? Co to zase vidím? I like money. Money. Presne mi docházejí peníze, koukám. Takže zase... To je huge ten. Jo, ale máš jako malou šanci, no. 800, nebo, no jak, já vím, kdo to možná koupí, lidi, jo, Já taky docela. Zdravíme pana Jakuba, jo, když tak, Jakub nikdy točí Roblox, tak Jakub tohle určitě koupí. A já to koupat nebudu, dobře, ale kde, co to tady je za zástěru, tady dovolte, kličet. Jak to, že nemůžu? Protože ještě nemáš tu Halo? Arenu. Já chci. Protože ještě tady. Nemáš tu arenu. 10 bilionů tech coinů. OK, to mám. Error? Co? To mám, Error. Ne? Error. No nic, tak pádíme na konec nikam. Kde je konec? Tady, Alien Forest. 550, to je easy. Co to je? Jedem. Otevíráme. Chceš to otevřít? Maruška vždycky otevírala arény s dobovatel. Co to je za český luxusní? Je tam hned. I hned tam jeď. Je to nejpomalejší hoverboard, ale jako lepší než drátem do luka. Tak, otevři to. Ano. A už si to nech. A už to chce. Hvězdná brána, Stargate. Zadejte symboly a prostě hvězdná brána. No to má i takový zvuk. Je tady něco schovaný za tou hvězdnou bránou? Halo, tady je něco schovaný za hvězdnou bránou, nějaký secret? Ne, dobře, mi se nedá dostat. Tak. Já to chci proskočit! Skoč do toho! Takže vypadá, že tady budeme mít potom další, další arénku. Dobře. Pojď, vytěžte to, kolik to má? No, ale ty jsou hodně hezky zagličovaný. To se mi líbí. Zkus do toho skočit. A kde je ten gličovaný svět? Jo, aha, my jsme přeskočili lidi. Tam vypadal luxusně, tohle bylo v těch únikách, jak jsme si to psali. Skočíme do toho? Skočíme do časoprostoru? Skočíme do časoprostoru. Op, a jde to, skákejte. Vypni hoverboard. Nejde to, je to zaklíčovaný. Na to ochránění. No, tak tohle se chvilku bude tady otevírat, tak
kočičky, jo? Hezky to tady otevřete a my jdeme, už se vám to tady všechno odemklo? Yes. Tech shop. A jdeme otevírat. Jdeme otevírat. Jsem prostě zvědav. Proč se to tady neotevřelo? Až ten nádherný vajíčko. Dobře, je tam, dobře, králík? Dobře, králík, nope, králíky nikdo nemá rád. Co je tady? Už si to můžu koupit. Oh, tak teď úplně nevím, kam chci jít. 3 biliony to... Králík, králík, králík. Kočičí, velká kočička. Kočičí, velká kočička. I hned, boostry, dejte mi boostry, dejte mi boostry, já chci 1 000 000 boosterů. Chci to tady prostě, chci 39, 39, dobrý. Baru, máš tu privilegu, že to zmáčneš poprvé. A jdeme, jdeme, počkej, nemám, počkej, já jdeme. Hnedka si vypni. Počkej, musím tohle to všechno vypnout, já jsem si to všiml, ale Maruška už to otevřela, jdeme, oh, pojď. Co to je, kočka, kočka, a co to je, co, šimpanz? Ne, to je jak se jmenuje, jak bylo Piggy, víš, jaký takovýhle ty, jak kradou takový ty věci, jak se jmenují, Rokonové, ale jak se jmenuje normálně, Jezevec, Hacket Cat, výborně, co jenom Epiky, pojď mi tam něco lepšího, kámo, ti. Co to je, Hexagelon, to je nějaký pes, to je hezká, ale jich chci velkou, jich chci velkou. Oh, hezky v rainbow rovnou. Goldu, pěkně je. Ale nedostali jsme toho draka červený, jo. Co je nejlepší, zelená. Takže nedostali jsme tohle šedivý, jo. Legendárka, teď tam je, to je Exelota? To je Exelotička. To je Exelotička, ale taková zagličovaná. Já bych chtěl. Proč tady ta kočka není ve zlatě, tohle ta diamantová? Moc OP. Rare, ok. Byla trochu moc OP. Co to bylo za zvuk teďka? Pojď, já chci, ještě nám nepadl tohle. Legendárka, to je Exeloťák, jasně, ale jak si tohle dráčka. Dráčka, dráčko, dráčko, droko, droko, droko. Jo, nový penízky. Aspoň se pak podíváme, kolik to těží. Kolik mi, ty penízky ubývají rychle. Legendárka. To má takový divný zvuky, hrozně dobrý, divný zvuky to má. Pojď, pojď, kočka. Chtěl kočku, hrozně bych chtěl kočku. Dobrý, to se tak spustíš, ještě máme jednu... Pojď, kočku, kočku, kočku. Ještě máme ještě jednu vajíčku. Vajíčko, tam to nevím, jak si tuhle toho červení, dokud nám nepadne červený. Tak musíme počkat, dokud nám nepadne červený. Jo, jak si červený, prostě. Bude mýtik nebo legendárka? Mýtik. Co ty máš, kámo? Stranu. Máš nic. Ježíš, kolik je tam těhle exelotů. Ty exelotí. Exelotíky. Jo, pak je zkusíme hodit do goldu, když to vlastně to nám tady rovnou padne. Kolik stojí to druhý vajíčko? 27. Jako vždycky to se asi nevyplatí. Kolik tohle to stojí? Normálně 3 biliony. Potřebujeme jich 6. 6x 3 bárů. Je 18 a dostanete zlatýho, že jo? Takže to se nevyplatíte, ušetříte zhruba 9 bilionů, že jo? Takže, ale on jí má, ale koukej, on má toho červenýho, víš jo? Mám ještě nepat, ale lidi, já, hele, to je dobrý, jak se tady ukazuju rovnou ty jejich ikonky, to mě hrozně baví. To mě hrozně baví. Ale asi nám to prostě nic nedá. Dobře, jak říkala Barče, jdeme se pojďme dávat tou vajíčku. Tak tady budu já zase těžit půl dne. Necháme to do 500 bilionů, počkej, necháme to do 500 bilionů, to je za chvilku. V klidu. Stejně tady nemáme co otevírat, prostě jakoby arény, máme peníze, jak jsme si to otevřeli. Tak pojď. Pojď. Dej mi tu červenou věc, prosím, červenou. Marča to zrušila. Proč je zlá, co tady je? Gličovaná kočka. Jasně. Pojď, dej mi. Kličovaný, rarovaný, aspoň si otevřeme do indexu. Ještě bychom se mohli skočit, jestli náhodou prostě... Oni hrozně, on dělá takový... Tak elektrika, to slyším. Pojď, no otevírej, halo. Rare nechci. Preste nemá rád králíky. Nejlepší? Nejlepší je ten Dominus kličovaný, asi to vypadá, že jo? On Preste nemá rád králíky. Nedává králíky, nedává. Ani malý, ani velký, prostě žádný králíky.
Epický Dominus, jasně, dobrý, tak to jsme někde tadyhle, ale nepadla žádná legendárka, nepadla žádná mýtická. Co teď pořád ty lidi píšou? Ahoj, tno devítko, čko. Ahoj, tno devítko, očko. Jo, to jsem já, jedno očko. A nic, jedu se podívat, jestli Preston změnil tohle, to mě hodně zajímá. To mě hodně zajímá tohle. Kámo, řekni mi, že tady ne. Ne, prostě nezměnil to, nepřidá nám další Jelí, slot ne. Zadarmo. No nic, podíváme se sem. Oh, 209 bilionů v Rainbow už to má. Ok, tak to mě zajímalo, kolik bude mít v Rainbow ten červenáček. Ten bude mít asi hodně. Kolik měl tenhle ten? Kolik měl Santa Dark Metrovej? Ten měl jenom 18,4 a tohle už má 209 bilionů v Rainbow a to není v Darku. Ty krásko, kolik to tak lidi může dávat. No nic, já se tady vracím zase, pojďte. Mourek, Macourek, jednička, dvojka, pojďte. Jdeme tady se to dootevírat, ať mi tady zmizejí všechny peníze. No lidi, já vám příštím videu řeknu, jestli mi něco padlo, no. My moc děkujeme, že se dívali. A ještě si dáme jednou. I like money. Mě by zajímalo, co tohle to udělá. Jestli... To dostaneš tohle a pak si můžeš dostat tohle pětek. Myslíš? Jestli jste tohle to někdo koupil, jestli tady nějaký blázen, tak napište, jaký je mezi tím rozdíl. Jenom napište do komentářů, jo? Tak jo lidi, my moc děkujeme, že jste se dívali a my se uvidíme... Otevírej ty vajíčka. A my se uvidíme zase někdy příště. Nic krásně, nic krásně. Ahoj! Čus, bus, velký autobus!